Ahoj, já vás zdravím u dalšího dílu série, kdy hráme mobilní hry. Dneska budeme hrát hru Dozers Go. Není to Pokémon Go, abyste si to nepletli. Je to hra, kterou jsem hrál, už dlouho jsem ji nehrál, ale jako počítám se, jako že to hraju. Ta hra je za peníze, ale v té době, to už je třeba 3 roky zpátky, já nevím jak dlouho, jsem to koupil snad za 20 korun, jo, že to bylo ve slavě, jinak to stojí, já nevím, 120 korun to stálo, ale já jsem to koupil nějak za 20 nebo 19 korun. Dáme to od prvního levelu, abyste viděli, co jde. Je to trochu taková logická hra a líbí se tam hrozně moc ta hudba, grafika se mi tam líbí. Vidíte, že jsem teď u 33. levelu, myslím. Ta hra se mi líbí, a i ta hudba. Já dám trochu hlas, abyste slyšeli. Dám první level. Z začátku je to samozřejmě lehký, ale pak už to je čím dál tím těžší. Ta grafika se mi fakt líbí. Příběh je jednoduchý, klasický, jak u her jste zvyklí, i když některé ty RPGčka třeba takhle, tak jsou, ten příběh je lepší, ale jako chápeme se. Tak, co je za úkol? Chodit po těch čárách, jo. Jak se to kolečka, tak to je první krok, druhý krok, a teď on vás vidí, už na vás běží. Jo, když byste šli sem, jo, tak takhle. A když půjde zezadu, tak ho zabijete. A zase, když jdete tady z boku, tak je to v pohodě, ale když jdete ze předu, tak vás uvidí. Když vás neměl vidět. Tak zabijete a jdete do cíle. Jak říkám, první kolo je lehký samozřejmě. Ty první kola. Já se napiju. Ledovou kávu. Dobrá věc. Druhý level. Druhý level, zase, uviděl vás, už na vás běží. A teď co uděláte? Pokud půjdete sem, na to červený, tak vás chytí v dalším kroku. Já vám to ukážu jenom, jo. Jo, a už vás chytí a už jste prohráli. Takže musíte vybrat něco jiného. Takže dáme tohle, ne? Jo. Takže si vyberete. Tam je to zbytečný dozadu, takže půjdete sem. No i když to není tak zbytečné. No půjdu sem. Jo, a teď vás zabije. Právě dozadu ne. Tak. Takže budete muset jít. Jo, je to trochu, musíte přemýšlet. Takže tam nemůžu, ani tam, takže sem. A tam není čára, takže půjdu sem. Šup. Sem. Jo. Uteční. Není povinnost zabít ho hned. Takže teď bych ho mohl zabít, ale proč bych to dělal? Zbytečný kroky. Myslím, že dostáváte lepší úroveň, nebo je to lepší, když prostě ty kroky neplýtváte s tím. Tohle ani nevím co. Je dobrý, že to hraje od prvního levelu, protože si nejsem jistý, co to znamená. Už jsem to dlouho nehrál. Takže nevím, co to je. Teď nevím, co to je přesně. Jsem to zmáčkal, nevím, co to je teda.
nevím, no to mě zazabil, teď nevím, co to přesně. Protože já teď nemám tutoriál, takže vůbec nevím, co je tady tohle. No. Tam nemůžu, protože tam mě zabije, tady nevím, co to znamená. Každopádně, tady máte i světilko a něco, takže možná přeskočení nebo rada. Ne, to nechci. Tohle je co? Jo, že můžu se jakoby pokračovat. Já teď nevím, co to je přesně. Jo, to je neviditelnost, jo, takhle. Jo. Neviditelnost, teď ho zabiju. Jak říkám, je to trochu logický a pak, když jste vyšší level, tak samozřejmě je to o něco těžší. Jako o hodně, teda aspoň podle mě, no. Tam to nestínu asi. Tady mě zavolujeme. Hledá, že bych udělal ještě něco jiného. Prostě. A tady vám to aj počítá kroky. 6:22, takže nemůžete tady chodit jenom do bázní. Ještě se. A, nezabil. To by ještě jednou. Mohl bych jít možná sem. Poměř si to. Ne, tam jsem nechtěl, jsem si překlikl teď. Tak jen, tak jen.
Já dám další level, zkusím, aby se s ním štvát. Aha, tady mi to ukáže, jo, takhle. Tady, no to mi nesmí ukázat. Tady to ukáže, kam mám jít. Já jsem to právě nikdy nepoužil, tohleto. Já vůbec nevím, co. Jo, a tady to použiju. Maria, nevíte to. Tak jo, tady to asi ukončíme. Je to dobrá hra, určitě si to zahrajte. Určitě si to zahrajte, je to za peníze, ale já si myslím, že to se bude stát málo. Vím, že Deus Ex Go a i dokonce Lara Croft Go, Tomb Raider, že jo, takhle. Tak si to zkuste, je to dobrá hra, hrozně mě bavila, jsem v 34. levelu a hodně mě to bavilo a i baví, takže hrozně to budu hrát ještě dál, protože teď jsem vzpomněl, že to mám k mobilu a nehrál jsem to teď, no. Tak jo, děkuji moc, že jste mě sledovali, u dalšího videa se uvidíme zatím. Já jenom musím přemýšlet, čím to vypnu. Jestli mi to... Jo, tohle.